necelých 22 minut zbývá do okamžiku, kdy se poprvé svou plnou znělkou do vašich domácností dostane první celoplošná nezávislá televizní společnost. Je to tam, paní Kateřino. Tak ať je to ta nejlepší televize, jaká tu kdy byla. Paní Kateřino, děkuji. Děkuji. Děkuji, Honzo. Ahoj. Ahoj, přátelé. Ahoj. Hi, I'm Larry King. Greetings and peace from the United States to the people of the Czech Republic. Good luck and congratulations to TV Nova. Ahoj, já jsem Jaromír Jágr. Chtěl vás všechny pozdravit ze Spojených států a zároveň popřát hodně štěstí nové televizní stanici Nova. Well, hi there, I'm Pip Dan from MTV and I want to bring you peace and greetings to the Czech Republic and also a little bit of congratulations to TV Nova. Jmenuji se Ivana Trumpová a mluvím s váma z Ameriky. Chtěla bych přát všem lidem v České republice a televizi Nova všechno nejlepší. Bye, ahoj. Já jsem Pavlína Pořízková a přeju vše nejlepší Česku a nové televizní stanici TV Nova. Nazdárek všem z Ameriky. Takže pozdrav, tak. Pánové, znělka připravená. Můžeme? Tak pojedeme. Tak jedem. Jedem later. Nova přichází k českému divákovi ve chvíli, kdy byl 40 let ženat s jednou partnerkou Českou televizí. Bylo to manželství jako každé jiné, někdy jí miloval, někdy mu lezla na nervy, ale rozhodně, když měla náladu, dokázala mu uvařit to, co měl rád. A teď mu najednou vtrhne do bytu milenka, Nova, je mladá, svěží, plná síly a bude velmi důležité, jak bude vařit, protože jsou milenky, které vaří třeba jenom italské konzervy a ještě s prošlou záruční lhůtou. První celoplošná soukromá televizní stanice Nova dnes zahájila vysílání. Cítíte to napětí? To začínají první televizní noviny stanice Nova. Jsme konečně tady. Držte nám palce. Dobrý večer. Pavle, přiznej se, máš taky takovou trému. Musím ti, Zbyňku, říct, že v této chvíli mám strašně velikou trému. Mám obavy, aby mi srdce náhodou nevyběhlo, přeskočili ven, ale snad ne. V každém případě za malou chvíli začínají sportovní noviny a už se moc těším. Příjemný večer s Novou. Zůstaňte s námi.